Čus lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska budeme mít, já nevím, co to je za magory, ale jsou to úplně totální magoři. Je to, jak si můžete všimnout, je to tady, musím zmenšit, tak. Tady, jak vidíte, asi nevím, jestli to vidíte, asi to nevidíte, ale je to Skype a prostě můj kamarád, se kterým chodím, no ne do třídy, on chodí do Bčka, tak to je jedno. Prostě jsme si spolu volali a najednou někdo prostě nám přišel do hovoru, nějaký týpek, který si ho prostě přidal, tak on ho přidal do hovoru. A teďko, tady s náma volá a totálně ho trolíme, takže já si teda jdu tady, zmáčknu to mocné tlačítko, připojit se do hovoru, tady vám na ně nahodím kameru a bum, a jdeme dovnitř. Já si ze začátku mutnu mikrofon a takže tak. Takže jdeme na věc. Takže tady to, tady je Honza Karfík, to je kamarád, se kterým teda jsme volali. Tady ten bucas, to je právě ten, co nám tam přivezl. A toho třetího se všimejte, to byl kamarád, který s námi měl volat, ale protože to nezvedá, tak to byl s náma, ale protože tak nevím, tak. Hej, kámo. Hej, kámo. Co? Hej, kámo. Co? Dobrý se, já jsem si přejemšel. To jsem taky přesvědět. Jak se máš? Dobře. No, dobrý. Mám peníze, mám tady svýho mluvčího. Byl jste z hodně dali mi teda ty vejfuky do té tramvaje. Jo. A kdybyste mi je dovezli, asi tak. Asi tak. 31. února. Jo, ale tak to není špatný, to zrovna mám čas. Ne, jo. Ale 2012. Jo, to stíhám, hele. A přesně 25.00. No to nevím, hele, možná ve 25.40, ale nevím, no a to asi nestihlo, v těch 25.40 by to šlo. Tak jo. OK. To Facebooku a všech těch blbostí vedle, to si nevšimejte, tady Honzíček. Já jsem to dělá. Je na Facebooku. Kámo, je tam mrtě zima venku. Jo. Tak je to dobrý, ještě že jsem, já jsem věděl, že si musím vzít tu deku. Kámo, radši si vezmem eskimácký skafandry. Hej, Honzo. No, co je? Kde bydlíš, vole, najdu si tě. No, tak si mě pojď najít. Ta fuka? Mundeluka. Tak ty věš. Kde no, a to ti dali výpověď ze školy. Honza. Když víš, kde bydlím, tak přijeď, pojď. Pojď, soukromý očko. Hej, Honzo. Ne. Řekni mi, jak se máš. Já se mám nejlíp. To vím z rinkem u bazénu ve slunečních brýlích. Někdo ti píše. Já nosím vždycky dlouhý trika. Se by mě zajímalo, jaký Skype teda, jaký Facebook teda, to je ale dobrý. Nevrč, prosím mě, nevrč, to je dobrý, mamka ti koupím, že byla slunána. Je, a to by, já chci ale delfína. Já si těším. Já řekl, že já chci delfína, ne, že ty chceš delfína. Ne, já dostanu delfína, ty růžovýho slona. To, co ty chceš, to je mé. Honzo, řekni mi tím vaším jazykem, jak se řekne, jak se máš. Jdi do kopogrdel, jo, lege. Cože? Digi, dogo, prgr, dege, lege. Nejdu do prdele, please, řekni. Zajepíš do prdele. Ne, fakt. Hefe, lefe, nemovo, mofo, stafarifi, nefe, fe, fe, lefe. Ono mi takový hlas, nebo hlas, ty vole. No pak, chytáš rej.
Jo, chytám. S kamarádama. Tak to máš on vždycky řekne, ježiš, dělej. Dvě písmenka. Pro. To naučí, a pak řekne fé nebo gor, nebo prostě... Ty vole, ale ty, co se nevím, když ho tě nedá naučit, vole, agafon. No, jak se máš, tak řekne třeba, no fu, dá, fakt. Kdybych tě, vole, kdyby si neznal, a řekl bych ti agafon, co mi to je, vole. Fé, fá, šu, fá, šu, fá, nějak tak... Kolik je, Hanzo, až 14, ne? Ale to umí strašně rychle říkat, jo. Takže on tady nikdy nechodí do osmičky. Nechtěl bych chodit do osmičky. Nechtěl bych chodit do osmičky. Nechtěl bych chodit do devítky. No tak já už mám před sebou jenom půl roka, vy celý rok a pak ještě půl. Niggas. To je sedmičce, ne, tato fotka. Je, zase. Tak, máš ještě nevětší, když už chodí do devítky. To je nárazky, nebo kolika, tyjo? Ne, to jsem nevětší, co mám. Hej, co? Teď ještě dělám mimo, no to na ploše, jo, takže... No, a to fogoj, no, říkej. Co si chceš, šprcku? Cože, neslyším tě. No tak malý nekoupíš. Ježu, prvěla, říkajte. Jak to pochopil, tak pozdě, ne? Já jsem to pochopil, vole. Ale pozdě. Tak s ním tohle? Ne. Tak no. Teď je debilové. Někdo ti píše. Hej Honzo? Co je? Řekni mi, jak se řekne, jak se máš. Kamaráde, když se to nenaučíš, kdybych ti říkal vole stokrát, jak se máš. Tak mi to řekni jednou, mně to stačí jednou říct. OK, jak se gimagáš? Jo. Jak se gimagáš? Jo, už to vím. Jak se gimagáš? Jak pokud, jak se gimagáš? Já, ježiš, já taky jste dobře pofejlil. Aga fogo je jak se magáš, nebo jak jsi to říkal? Jej, Kámo, radši si dej párek na čelo a bude ti veselo. Hej, ne, Honzo, jak jsi teda řekl, že se to píše a čte? Píše se to, já nevím, jak se to píše, já ti to klidně napíšu. Okej. To bys si chtěl, viď? No. Dobr, to mě jde na rybníku pašování, mane. Čusli. Za. A nebo radši ne. Nebo ty to pak budeš umět a ty urážky, co ti... Ne, aga fogoj, jaga sigi magaš. Jo, to umím. Jo, nejvíc, úplně to umíš. Přitom si řek úplnou píčovinu, ale nevadí. Ale to ahoj říkám dobře, ne? Ne, neříkáš. Co? Ne, neříkáš. A jak se to teda říká ahoj? Řek, že chceš slyšet jenom jedno a pak se to naučíš. Já řekni mi, jak se říká ahoj. Ne, jsi řekl, že jenom jednou stačí a pak se to naučíš. Porušil svoje... Ale ty jsi mi řekl, jak se máš, to už umím. No, jak asi vymakáš, no, ale ahoj. Nic, umíš tak velký hovno. A kde všude, že musím přidávat to, co jsi říkal? Aj. Všude, hele, všude, kamaráde. Tak kde je všude? No prostě všude. Tak kde? Třeba v píče tvým mámy. To je třeba na Václaváku. Nebo jestli jako se bylo na táchtě. Ty všude. Ty vole, jeď! Pust to tam! Pojďme ještě. Pojď ty být, ty pojď. Ne, proč to típnul Honzo? Já to netípl. Ale proč on to típl? To mám vědět, vole, já toho obnovím. Se porazil, že jsem mu řekl, že jsem mu nadal do mámy. Ne, hned to akorát dobil. Tak vidíte, ty vole, to je dobrý borec, co? Honzíku, řekni něco do videa, já jsem ti už řekl. To je, co nejčí týmce prostě tady na to zabíjej, se jim vytahujou, jak jim je 19-18 a přitom neumějí ani pracovat s písmenkama. Nehazí ty vole, takový kokoti. Hej, stačí mi to říct jednou, stačí mi to říct jednou. Vím, kde bydlíš, vole, vím, kde bydlíš.
ví, kde bydlíme, na to si musíme dát baga. Musíme se přestěhovat, ty vole. No, ty vole. Ale to jako nám nepomůže, on stejně přece bude vědět, kdy se... Jestli to je soukromý očko, ten si nás najde všude. Jaký týpek s páskou prostě, víš ty co? Vole, ne asi. Ty ninja. Někdo ti píše. Někdo mi píše. Jo, aha, ty tam píšeš to. Ty vole. Ale jako Beatle mi jsem z nich docela dostával. Jako svině, já furt do toho videa opět tam brutálně tlemil, kámo. Ale jsou tady. Velký kluci. My jdeme na trénink, jo, tak zatím čau. Tak ahoj a pěkně si zakopejte. Dík si dobrý. No ale já musel zakopat se jako do hlíny. A pak. Dobře, tak čau. Pozdrav pánbu. Pozdrav pánbu. Pozdrav pánbu, jo. Pozdrav pánbu kouleti bimbaj. Ať si sedni. Ať ti nevisí. Prostě tam nemá co. Prej, chceš šprcku? Jo. To takovou malou ani nedělaj. No já jsem to právě chtěl říct. Tak malý velikosti ani nedělaj. Čau mi jak ten týpek. Přijde do obchodu a chci jednu šprcku. Nemůžete to říct trošku slušně, jsou tady děti. Tak jo, vytáhne toho čuráka, hodí ho na stůla. Jeden oblek pro toho krasavce. No lidi, já se teda s vámi loučím, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, zanechte like, komentář, můžete to sdílet na Facebooku a všude, kde vy chodíte, to já neznám. Radši to ani vidět nechci. A já se s vámi teda loučím, takže Honzíku, můžeš to taky odhlásit. Zdar, hele. Takže čau. We'll be right back.